Jinak my proto jsme sem přijeli trošku dřív, aby jsme jednak se seznámili a zároveň všechny dárky, kterých je přes 300, proto jsme tady udělali takovýhle zázemí. No a teďka k tomu předání všechno nechali, ale my tady máme ještě právě druhou část té energie, kterou máme pro vás. Já teda si tady dovolím na Dolní Olešnici položit krabici. Tak my jsme jednak vám přivezli tady v té obálce. Jsme přivezli poukazy, celkem 74 poukazů pro zaměstnance v první linii. Je to teda z jedné strany je naš místní akční skupina Království Střebí hory, která zaštiťuje celou tu předání té energie. Na druhé straně máte dárkový poukaz od cukrárny a kavárny Promenáda. Jsou tady Zuzka s Karlem, jsou právě zástupci. Jo, kdybych to říkal jinak, tak mě tak řekl. Takže takhle, nevím, komu bych měl ty poukazy předat. Takže já to udělám tak, že já vám takhle od nás a po nás, a takhle vám dám ty poukazy a takhle si dovolím tu tašku, abyste si toto klidně můžete dát do ty obálky a schovat. Takže vám moc krát děkujeme. Pro vás jsme si připravili tady pro paní vrchní dárkovou. Máme tady taky něco o nás a tady máte od nás jeden poukaz. Tady je stranu řediteli, taky, aby zavítal. Děkujeme, já to rád předám. Vítelek spojit energii z cukrárny a promenády, pardon, cukrárny a kavárny z promenády a místní akční skupiny Království Střebí hory. Přivezli jsme vám něco. Jako jedna věc je to propojení těch školek s tou energií, s cukrárnou od nás místní akční skupiny směrem k zdravotníkům, ale že možná to zase přispěje k tomu nějakému si uklidnění té hysterie, která tady je, protože já mám pocit, že ta společnost dneska je více vyplašená. Děkujeme moc. Děkujeme.